Brian Spencer, Zach Evershoon, Time Dimensions od Exosiphon Studios. Nová hra. Nebo... jo. Nová hra. Moje přezdívka. A dobré, už jsem to zkoušel, no, tak já jen třeba... odběr na YouTube. Accepted. Tutorial. Tam nic jiného nešlo. Takže počkáme, až mi sem pošlou typ F2 pro objektivy. F1 for quick help, F2 na objektivy a F3 pro celkové pro level, co mi tam píšou. Můžu napsat help, aby dostal všechny příkazy. Jo. Tak mám příkaz a tady co dělá. Jednoduché, to mám tady. Page up, page down pro příkazy. OK. Řekl bych, že... ah, super. Takže můj první úkol bude hacknout se do Core Hacker Evolution. Můžu napsat crack Core Hacker Evolution. OK, a ještě to jsem neřekl, takže... obrazovka se nám dělí na 4 části. Máme tu vizuální mapu, která nám ukazuje jakoby kde je, asi přibližně se teďka pohybuju, teďka tu je svět, ale můžu se tam potom vedli budovy a takovéhle věci, je to prostě obraz, na kterém se zobrazují ty servery, kde jsou. Potom tu mám systém panel, který mi ukazuje, jaké mám score, jak blízko ke mně jsou v procentech, dynamický faktor, to je něco jiného. Kolik mám peněz na takové hlubosti, nějaké bouncenky, jestli mám to. Potom tu mám ještě svůj hardware, ramky, CPUčka, firewall, modem a ten network router, neural, nevím co to znamená. A potom co dělá, nic nedělá, průběh messages, co vám dělá, co jim přichází za e-maily. A potom tu je ještě command console, v které se odehrála jsem celá hra, protože hraje tím, že buď to klikám tady na tyhle srdčky, servery, a to vlastně může na ty bouncy, když si to ukáže, nemůžu dát mi krekle, tak si udělám přesně bounce, jakoby přesměrování, a potom píšu příkazy do konzole. Připomínám to. Já dám crack core, a když dám tab, tak se mi doplní vlastně příkaz s nějakým tím náhodným, tady vidíme, že mi to hackuje ty hesla, vidíme, že mi to tady přidalo 50%, protože to je jedno, to vám potom vysvětlím, že na 8 charakterů potřebujete RAM bounce na 4.0, na 8.1, na 12.2, na 16.3. Tak už jsem se to hardcore, to mají 2.30, mám takový pocit, ale tohle vím, protože hraju Hacker Evolution Untold, už ti to i píše na jak tady. Takže, teďka se vám řeknu do ATM, tak pojďme si naskenovat ATM. On tu není, takže ATM, a už mi někdo píše, ještě ho nezná, hackerevolution.com. Jo, je tady. Scan dělá to, že vám jakoby zkusí najít ten server a vypíše vám o něm informace, na jakém portu má, na jakém portu jede. Vidíme, že tu máme jenom decryption key, takže ho musíme jakoby rozluštit. Decryption se vždycky dělá bez portu, protože to rozluštím server a potom krekuju a hackuju porty, takže to už tam budu muset psát, ale port 80 je základní, s kterým operuje, takže ho tam psát nemusím. OK, takže můžu si tam připojit. Pojďme se tam připojit, jsem tam a teďka si můžu poslat prachy pomocí příkazu transfer. Můžu vidět, že jich tam je 6500 ještě. Takže já rovnou si zabiju trace, protože mám velikou, jak můžete tady vidět, kill trace vám asi dá novou IP adresu. Takže ztratí to, kde momentálně jste. Bohužel tady nefunguje příkaz delete logs, jak to je fakt rávám, že untold. Je to trošku nerealistické, ale nevadí. Tak já si teďka poposílám všechny ty peníze a jde sranda. Pojď. Teďka obožu jsem, co mám udělat přesně tak, jak říkají oni, nebo jsem, protože já jsem si tam toho všiml, ale já udělám to, jak to říkají oni. Pošlu si ty prachy. Momentálně mám prostě stavit počítač, takže všechno, co tam dělám, trvá strašně dlouho. Ale potom s časem si můžete za prachy ten počítač upgradeovat. Vlastně mít dva procesory, dvě ramky, RAM firewall, rychlejší internet, který způsobuje tady tohle a potom ještě nějaký blbost, kterou jsem v životě nepoužil. Mě by zajímalo, jestli to fungují ty cheaty, co fungovaly tam. To musím potom zkusit. X-Money byl ten cheat, to si pamatuju, a X-Kill Trace. A X-Next Level. Ale to asi nebude fungovat, počkat. Už mám 500, takže
transfer 500 a rovnou si zabiju kill trace, prostě končím. Tak jo, LS, tím zobrazím všechny soubory, jak můžu detaily, tak to nejde vidět, aha, tím new detail zase, nevím, je takhle sekle, neumím v tom jít nahoru, je to divné, tam to šlo. Já si ho i přečíst, se dělá příkazem cat, ok, tak já si ho stáhnu. Tady to není moc chytit doplňování, ještě to neměli moc udělané, dobře. Tak už mám downloading, takže už se potom můžu logoutnout, nebo odpojit, disconnectnout. Ty příkazy jsou trošku liší od toho Untoldu, který jsem vlastně já hrál. Ale no já až tak moc, princip je stále stejný. Zůstávají tři základní, zůstávají čtyři základní, pět, šest základních příkazů. Crack, decrypt, connect, logout, kill trace, transfer. A po downloadu zůstal stejný. Potom ty bouncy zůstaly stejné. Tak já se s něho odhlásím, co mám teďka udělat. Mám se hacknout do, mám se přihlásit na core, takže connect do core. Mám tady nějaký, hele, přečteme si třeba password, jo. A pass 945, to potom použijeme. Auto, jak si tam nic není, to už jsem se díval, kde si ho přečtete. A když si přečtem tady k exploit, exploit je vlastně chyba. Já ho chci downloadnout, protože potom budu používat. Je to vlastně jakoby chyba v zabezpečení serveru a ona ji umí využít, aby se vás dostala onitř. Takže se teďka odhlásím a a vlastně, nevím jestli to bude vidět, není to tu, nevím proč to je tak špatně. Celé mám to v okně tu hru, je to vypadá to hnosně, jo. Nevím proč to tak je. Takže příkaz exec. Exploit file name a server, jak můžeme tady vidět. Takže dáme exec. To byl ten hef na server Hacker Evolution. A se ve vidíme, že na portu 21 mi to otevřelo, takže se tam mám teďka připojit. Ne, mám se hacknout do SEC. Já se tam radši do toho Hacker ještě připojím, vždycky to dělejte. Jo, ale na portu 21, takže to musíme říct. Zase nic tu není naprosto zbytečný hack, když se nás nic nestalo. Prostě mi to jenom naučilo používat ty execy, takže logout. Mám se teďka hacknout do SECu, takže ho nejdřív musíme oskenovat, abych věděl, jaký port mám hacknout. Mám hacknout port 80, takže nemusím prasat žádný port. Vidím, že není dekryptovaný, takže ho nemusím enkryptovat. Není zašifrovaný, že ho nemusím rozšifrovat. A potom vidím, že, to má, že jeho heslo má 12, 12 písmen nebo 12 tisíc nebo prostě charakteru. Karu znaku, 12 znaků. Takže ho musím hacknout s tím, že budu rozkouskávat 12 znaků, což udělám naprosto jednoduše a to tak, že při 4 je na 1 na 0 bounce, 8 jsou na 2 bounce, ne, 8 je na 1 bounce a 12 je na 2 bounce, takže si můžu udělat takhle jednoduše 2 bounce, anebo to můžu psát jak kot. A ještě bounce hacker třeba. Vlastně to samé, jako kdybych tady poklikal, jo. Je to prostě zrychlení jenom. A teďka můžu okrekovat, kreknout se do toho seka. Tak tohle je ten trace, který na mě vedou. Mám takový pocit a to, jak můžu vidět, daleko to je. Ten trace oni vlastně hledají, jako jdou po těch serverech a hledají mě. Aby mě, protože přeci jen hackuju, takže to musí udělat, že? Já si rovnou kliknu do trace a mi přestal fungovat monitor. Takže, proč ne? Furt jsem vám puštěl na OBS, mohl jsem si pustit full screen preview a dobře, už to jde. No, já jsem tam, snad si myslím už a už to bude konec, to je na ní. Tak já jsem tam, musím najít ten soubor password, tak pojďme. Od ničím hacky, já se tam ještě loknu na ten sec. Ten login zase používá s tím, já jsem to vám právě teďka chci ukázat. Budu muset, že si oskenuju ten host.čka, myslím. On tam jsem v tom, ale bohužel zase začal přestat fungovat, takže jo, takže scan user.hacker evolution evolution.com a objevil jsem tu nový hacker, nový server s portem 87 charakterama
Takže na to potřebujeme jeden por. Vrci na sere. Mě pouknul a mám tady na tomhle něco? Nemám, takže logout. Potřebuji se připojit na core, takže connect core. Mám tady ten, takže to heslo, takže ho downloadu, password. Když je to zbytečné, můžu si ho jenom přečíst, že? Vidím, že to heslo je pass945, ale jde to i takhle, že vlastně tady máte, jaká jste v local hostu, jo, tady, u sebe, takže to zostanete, takže si ho to můžete přečíst, vidíte, že to je tahle, a on vám teďka ukáže, jak to máš udělat. Takže dám login na ten server a teďka dám to heslo, které jsem se naučil, takže ten pass 945. Já jsem vevnitř, otevřel jsem si pod 80, success, password disabled, takže se tam může přihlásit, i když tam nic není, on takový pocit, nic. No nic tam není, ani prachy už nikde nemám, on takový pocit, vždycky čekuji ta. Prachy ne, takže můžu logout. Říkat, co po mě chcou, už chcou, abych měl kill ta trace. Menší je 50, tak to udělám. A to je všechno. Jo, level completed, 5, 6, 7. Tak zlevo nefunguje. 1. A to je vše, co tento level dělá. Congratulations. Máme to hotové. Co by si přál? Dík.